Slýchávala jsem ji často od babičky, od maminky. Nevíte, od koho je? Nevím. Helenko. Ano? Máte ještě ty verše? Ano, mám. Já jsem je totiž psal na tuto melodii. Opravdu? Tady jsou. Před vámi, lásko má, v rozpacích stojím. Co chtěl bych říci vám, vyznat se bojím. Chci říci vám, nevěřte snům. Možná, že zítra světem půjdu opět sám, Bůh ví kam. Vám zde nechám jen to vzpomínání, ač bych si přál.